Co sa týka jeho řemeselné dovednosti, on tým dlátem kreslil. On nedlaval, to umělec kreslil tým dlátem. Skutečne, co tah, to promyšlený řez, to bylo vidět, jak mu to jde od ruky, skutečně. To jsem se na začátku zmínil, že to mu šlo proto tak dobře, že on to měl promyšlený, skutečně musel celou řadu let nad tím přemýšlet, nevím kolik, ale určitě to nebylo 2-3 roky, nebo 5 roků, možná víc, že? A to se projevilo na úrovni jeho práce. Thank you.
smysl nebyl dělat celoslovenské Betlém, protože já jsem mnoho debat vedl se Strýkem, protože mě to zajímalo, jsem byl zvědavý, tak a ten to tvořil, a je to aj vidět na těch částech toho Betléma, jako vyjádření činnosti obyvatel v tomto regionu. Jako pastevci, ovce, dřevorubci, že tak. A to ostatní tam dodělával později. Nevím, v kterých letech přesně, já už jsem to pak nesledoval. Aby to vyjadřovalo obsah celého Slovenska, obraz celého Slovenska.